Tak dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Tady v tomhle videu budu hrát Mob Arenu. Tady na serveru Mythic, nebo jak se to čte, nevím přesně. A budu hrát prostě Mob Arenu, pokusím se tam vydržet co nejdýl. Pak bych ještě možná ukázal svůj server. A dám, to je vlastně server, jako kde je jenom PvPčko, to jsem dělal, tu mapu jsem dělal 2 hodiny. A, nebo snažil jsem se, nevím, jako, zkoušel jsem to hrát s kámošem a, jako, trošku to funguje, takže, jestli že tady jdu do arény, dám si tady ten tvůj oblíbený kit, kadu. Tady to je dobrý ten fire aspect. A že já mám enchantovaný. A mám enchantovaný, nebudu ho jíst. A mám ještě regeneraci, to je hrozně. On bože, já mám regeneraci, to je podle mě. Já mám regeneraci, to je hodně dobrý výrok. To je půl hodiny. To se vyplatí. Zastačí flatnout jednou, ten pak uhoří. Já mám fire aspect. Jsem řeknu, kolik mám fire aspect. Dva. Mám v češtině, jsem se dodal do češtiny, ale ono to je blbý. No, ale není dobrý v češtině. Třeba chci najít fire aspect a ono to je jako online fire aspect, ale síla u mě. Tak není dobrý. Který první tam nebude. Ukázal jsem se můj lehký. Takže se pustím na jeho a... Možná bych se měl držet trošku. Není. Nemám nejvíc životu. No už jo. Ty si rufičky, to je strašně otravný. To nejde pořádně plátnout. To se to hrozně vodělí, to musím vždycky nechat takhle. Tak si to... Ow! Hrozně se to... Pavouci, to je otravný. No tady to není zase tak těžké, no vždycky prostě takhle jako sejmou. Chci oběhnout to, aby jsem dehyloval životy a... Chci se naběhnout. Z toho regeneraci tam mega lehký. Jsou za všechno. Dva vlky. To trošku labuje. Ten server. Já nebudu jíst enchantovaný zlatý jabko. Ale on se labuje. On se labuje server. Tak to budu mrtvý. Ale on se labuje. Hořím a nic mě to nedá. Musím utočit, jestli můžu utočit. Nemůžu, tak se to hlavně. Co se nepovedlo?
To se nepovedlo tohle. A už, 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 ou. Už se, už se probral. To se klap. Já jsem to směl do to udělat, jako. Na ty creepery budu nechat ruku. Tak to takhle. Ty nedávaj damage. Kurde, ještě to tam. No, prostě to hodně to je nahoru, to je dobrý. I pak je možný, tady jsou i ty šalkrové, a prostě, když nemám tady ten kit, tak ono je to strašně těžký. Protože, ono, oni na mě střelí ty rakety a prostě jenom pak lítám. A znovu, prostě já lítám úplně nahoře a nedošel mu na ně. A nebo ně střílí, takže to nejde, ale na to má lektorem a prostě je zabil. A už jsem na pohled ty lektory. Jsem plaknul psa. Ještě vlastně ty efekty z toho, jak? Já nevím, jsem nějak. To bylo by, že když vybuchne creeper, tak on nedá damage té mini. To je mi tak nebudla. Jde tady ten, on nedává žádnej damage. No, skoro žádnej. To je mrzelé, on tady to je jenom to. Dala někdy jedna mocí slova třeba na systému. Stačí, nejde umřít jako ukračová. Nějak na tři vtažení ten okresový. Ale tady ty firewally mi zašli. Ale hodí nic víc neumí. A leglo se to. Mám málo životu, on ten uhaň mu docela dává velký damage. Nahoře to je rozhodně. Oh, on dostal mě zase. Já mu možná budu dávat kritika, ale je to nic. A jo, dobrý, jako mě. Tady to, já to jsem dostal znovu lektvary, který začínám už. Proč se to leglo? Já nemůžu. Aha. What the f... A já za mnou krík. Za mnou jsou... Ach jo. Se nepovedlo. No, mě nepovedlo. Hm. Já zkusím... Tady na vládě to bude nějak nešlo. Že zkusím parkour trošku. On mě někde tady myslím, tady ale. Ta mob arena. Tady je parkour. Já jsem nedokončil tady ten ještě. A jsem už byl dál, ale on mě to zase dal na začátek. Arena je dobrá, ale na dno. Parkour je těžší. To je posledný skok. Krasným malem nepovedlo, jsem smáčku úplně nesmysl. Klávesu. Oh, oh, ty bobo, jsem tam měl skoro. To je ten nešikovný hrozně, dostat se z toho toho dál.
Ty w ogóle. No właśnie. Nie trzeba skusić właśnie ten swój serwer tutaj ukaził. Powiem sobie. Serwer. Ukaził tu. Tu. IP adresu. No to dam na klawiaturę, tam się wyciekać, to się to podoba. Tak, tady je vlastně nic to neví, jenom tady je PvPčko. PvP, na to se ťukne, on to vypne tady ty věci, když se fajtí. A pak se klikne zpátky a on to odebere ty věci. A vím, ono to nezapíná, ale vypíná PvPčko, takže PvP a tady. Ale jako tady se nesfajtí, nebo nemělo by se, tak jsem to neudělal. Hlavní tady je PvP zóna prostě. Tady to je lepší. Je to větší. A líp se tady fajtí. No. Je to plerádu. Tady tak celkově provedu. Tady to je ten mythy, tady na něj ukážu. No. Je to. Tady jsou. Tady plerádučka mythy. Tady dám, tady je ten server toho youtubera Hestranga, tady mc.rajče.pro. Tady ty všechny servery jdou a i na mrazácky Minecrafty tady. Ještě tady ten je taky nějaký. Tady ten je podle mě nejlepší, ale ukážu, proč to nehraju. No, já tady mám ban. Protože jsem před pár dnama, mě to nedalo a chtěl jsem zkusit v PvPčku autoklikr. Jsem to zkusil, hrál jsem 5 minut a pak to dalo ban. No, k tomu se nebudu nic vyjadřovat radši. Tady ještě ukážu ten. Takový pěkný server, ale já jsem se filačila, tak to radši nebudu to dělat. Je prostě takový pěkný, taky docela dobrý. Tady ten, na ten můj server se nemusí to, ale já se nemusí filačovat. Jinak na tyhle ty nejete na tenhle. A, čekaj, to je samé rajče. Všem to ukazuje rajče. Nevím, proč jim to ukazuje rajče. To je nějaký cekli. Vidíme tady. To ukazuje rajče. Co to ukazuje rajče? Takže tady dát mám. No tady ten server to ani neumíte. Ale proč to ukazuje to rajče? Ne, ne, ne. No to kašlo. No to bude asi všechno. A ještě tady končím to. No ne, už na to kašlo. Já ještě budu teď nejspíš točit challenge. Že budu z nedru, já mě zdálo hodně lidí, že budu začínat nedru. A tam vlastně budu tam, můj úkol bude se dostat zpátky do Overworldu. No. To bude pro tohle video všechno. Doufám, že se vám to líbilo, dejte odběr, like a nashledanou.